Čau lidi, my jsme Šibaka a vítáme vás u dalšího videa. Dneska se naučíme embosování horkým vzduchem. Takže připravíme si obálku, v našem případě můžete si připravit, co chcete. Pomalu schnoucí razítkovou barvu, razítka a embosovací prášek, v našem případě stříbrný, protože se tam bude celkem hodit. A ještě si dáme pod pracovní plochu papír nebo podložku, protože to budeme sesypávat a nechcete mít špinu na stole, takže... Začneme tím, že si vezmeme razítko a dáme do razítkovací barvy pořádně. A otiskneme. A hned tam musíme dát embosovací prášek, protože aby to neuschlo hned. Sypeme. A když tam toho dáte moc, tak to chvilku necháte takhle a pak to jenom sesypete a máte to. A teď poprosíme mojeho asistenta Šimona, ať tady pofouká horkovzdušnou pistolí. A jak to budu držet, tak koukej. Takhle vypadá výsledek. A teď to zkusí tady Šimon. Takže koukaj, si pořádně namočíme tiskátko a položíme si ho kam chceme. A mezi tím tady můžeš říct, jaký je tenhle prášek. Mám průsvitný embosovací prášek. Když máme otisknuto, nasypeme prášek. Zapomněla si podložku šínu. Ano. Jako já tam toho nesmíme dát moc. Dáme na podložku a pěkně si to rozsypeme. Tak sesypeme. Jak můžete vidět, tak to pěkně pracuje. A ve výsledku dej pana nějak takhle. Baví. Je to nejlepší. Jsme na tom závislá. Ano, už děláme asi tak stejný tvory s tady touto embosovací... Pistolí! ...embosovací technikou. Děláme asi stejný. Výroky. Taky nás to baví. A to by bylo pro dvaký video všechno. Já jsem se vám líbila, jsem hlaďte dát like, odběr či koment. A my se na vás budeme zase těšit do dalšího videa. A nikdy nedávajte dislike. Šupus, jo. Důvěla, like. Nebo
nebo koťátko. Rychle, fikatko. Nějaké fikatko. Fikatko nějaké dobré. Kde fikatko? Tady už. Fikatko. Dovolte. Pracuji s touto embosovací tuškou. Normálně se to dělá jako... To si dělám taky, že jsme Vánoce, jo?